Díky Lednicko-Valtickému hudebnímu festivalu vždy počátkem podzimu ožijí architektonické památky Lichtenštejnu klasickou hudbou. Dramaturgie letošního čtvrtého ročníku oslavuje hned dvě výročí. 300 let od vzniku Lichtenštejnského knížectví a 770 let od doby, kdy se na našem území Lichtenštejnové usadili. Slavnostní zahájení hostili zámecké jízdárny v Lednici. Letošní ročník připomíná 300 let výročí knížectví Lichtenštejnsko. My jsme v podstatě začali už červnovým koncertem ve Vídni, kde vystoupil náš nejznámější zpěvák Adam Plachetka. Byla tam i Patricia Janečková, která ještě vystoupí v Katzesdorfu na podzimní sérii koncertu. A byli jsme moc rádi, že tento koncert navštívili vládnoucí kníže Hans Adam II., což byla pro nás podsta. Dokonce jsme se trefili do dramaturgie, kdy má rád nástroj trumpetu. A na tomto koncertě, kromě těch dvou zpěváků, které jsem zmiňoval, vystoupil také solo trumpetista brněnské filharmonie Ondřej Jurčeka. Hvězdami prvního festivalového večera byli Cosima Sulela Rivière a Miroslav Sekera. Francouzsko-holandská housliska společně s pianistou předvedla repertoár plný romantického opojení. Cosima Sulela Rivière, to je francouzsko-holandská vítězka Bartók World Competition. Jak vyhrála tuto soutěž, tak je v Maďarsku populární. A před listovou akademií, což je v podstatě jako české Rudolfinum, co je v Praze, tak byl její City Light na koncert, který bude mít v listopadu. Tudíž jsme do této oblasti Jižní Moravy přivedli obrovskou kvalitu a za doprovodu Miroslava Sekery tento večer byl opravdu kouzelný a ona má, ten její tón je medový a já to jako housista cítím o to víc. Bylo to velmi krásné, na celém repertoáru jsme společně pracovali. Samozřejmě hráli jsme spolu poprvé, ale myslím si, že mezi námi panovala důvěra a tak jsme si koncert opravdu užili. Jste poprvé v Lednici? Ano, jsem. Zatím se mi tu opravdu líbí. Zítra se tu porozhlédnu a navštívím víc ze zámku a zahrad. Velmi se těším. Mně se hrálo nádherně, protože samozřejmě koncertní sály známe, ale když máme možnost hrát v takovýmto nádherným městě, v nádherných prostorách tohoto zámku a ještě navíc je tu nádherná akustika, tak co víc si můžu přát? Kdo vlastně vymýšlel koncept dnešního koncertu? Nějak se na tom podělili i vy, nebo to byl pan Partika? Myslím si, že z převážné části pan ředitel Jiří Partika, jeho nápadem bylo dát do programu právě skladbu Josefa Reinbergera, který pochází z Lichtenštejnska a vzhledem tomu, že jsme v místech, kde po staletí obývali tento krásný zámek rody Lichtenštejnu, tak to bylo celkem na místě. Festival nabízí celkem 8 koncertů a kromě Lednice a Valtic společně s ním můžete navštívit místa jako je rakouský Katzesdorf nebo Břeclav.